Dobré odpoledne, vážení diváci. Já vás strašně moc vítám na dnešním podcastu tady rozhovoru s Tondou Kratochvílem, slavným to fotografem, kterýho myslím si, že všichni známe. No a proč ten rozhovor dneska s ním dělám? No, protože přeci dneska, nebo včera, těžko říct, dneska snad, ale možná Tonda říká, že včera už byla, je premiéra filmu Můj otec Antonín Kratochvíl, ve kterém tedy hlavním hrdinou je samozřejmě Tonda, kdo jiný, že jo? No ale taky tam je podstatnou figurou Michal, jeho syn, můj letitý kamarád. Vlastně oba jsou, jestli můžu říct, moji letitý kamarádi. Dneska jsem to počítal, teďka, když jsme sem šli, ono to je 30 let, což snad ani není možný. Já si furt myslím, že jsem takový mladý kluk. Ty jsi měl zezadný forse. Měl jsem zezadný forse, to se mění všechno. Já mám taky úplně No, vidíš to? No a právě protože ten film, tak mě jako napadlo, že by vlastně kde jinde, máme asi v 10 kin to běží, kde jinde by teda chlapi měli být než v Krutnově, ale my vás zdravíme dneska z Městce Králové, od Tondy, protože on večer do Krutnova nemůže, přijet jenom Michal, takže kdyby náhodou jste měli chuť se přijít podívat večer na film na premiéru Můj otec Antonín Kratochvíl, tak v Krutnově 19.30 a potom pokec ještě s Michalem Kratochvílem. No ale máme tady Tondu dneska. Je můj dvojník, takže to by jako... Je to dvojník neskutečný. Ano. A to jsem se právě chtěl zeptat. Vlastně já přeskočím k téhle první otázce možná. A můžu ti jenom dodat něco? Dobře, dodej. Že bohužel tam nebudu, no. Protože jsem rizikovej. Jo. A Libor to chápe, tak jako přijel za mnou sem a udělal mi službu. Bohužel to jsme říkali, to byla... A znovu přeskočím, vlastně první dotaz bude, teď jsem ho chtěl změnit, vrátím se k němu. Jak ta dnešní doba, jakoby ta covidová, jak to neseš, jakoby? Já to prostě nesu dobře, je to prostě oprus. Protože tohle měl jako takový jako pinnacle mý kariéry, tady film u nás. Jasně. O Michalovi, o mě. A taky mám výstavu, teďka bude 12. v Železném domě, nebo jak se to jmenuje, Kamenný dom, Kamenný dům, jak, na Staromáku, no. Retro, jasně, velká no, retro, no, no. Kam tě zvu teda, jo. Vždy. Ale zase nebude to odevření, protože se boje, jo, jasně, ta galerie, takže, jasně. Takže to bude jenom odevření a nějak. Takže pozor, nevědí, Verny je nějaká, bude, nebo bude ta Verny teprve, že jo? Vernisáže nebude. Nebude, nic. Aha. Takže... Odevře se to, bude tam 4 měsíce. Takže nepospíchej, jo. A když bys tam chtěl jít, tak já mě zavolej, já tam přijdu a provedu tě, je to retro a jsou tam pěkný věci. Okay, vždycky to udělala asi kurátorka Pavlína Vogelová, která se o to postarala. Já přijdu určitě a přijďte taky, jako, přijďte taky se podívat. No ale řekl, že to hrozně líbilo, ten můj, to můj. Honzovi se to líbilo. No. Vlastně, to já jenom připomenu, že vlastně v UFU jsme byli poprvé v Trutnovském, že jo, s tvojí výstavou, kdy vlastně Honza to uváděl, Hřebík, že jo. Tak já, protože jste měli spolu film, už máte filmové zkušenosti spolu. Tyhle, no. Všichni mám obmataný, jo. A já jo taky. Teda ne jako, jo, ale normálně, jo. A líbilo se mu to, líbilo se mu to. No, Polok dneska byl jako dobrý a Jarchovský mi se to líbilo taky. Skvělý scenáristovi, no, protože já jsem to ještě neviděl a tak ty jsi to celý taky ještě neviděl, viď? Já jsem viděl takový ten, když to ještě nebylo nabarvený a nebyla tam ta muzika. Aha. A to je důležitý, že jsou důležitý věci. Porn. Tak teď mi to snad pošlo na nějak někam, jak se na to podívám. No, ty mi zavoláš. Já ti tam vidím dneska ještě. No, až protože Michal bude večer, tak to budeme mít po rozhovor s Michalem, tak to bude večer. Bude tam spát Michal? Říkal, že má ráno něco jako důležitého v Praze, že se děti nebo něco. No to mě právě trošku nastálo. Ale to nemůžu říkat takhle. Hele, a Tondo, řekni mě, právě ta druhá věc, kterou se mě blesknul hnedka, jak jsi řekl to dvojče. Hele, to mě napadlo, když jsem sem jel. Vlastně jsem se tě na to nikdy nezeptal. Ani Michala, ale zase jsme si o vás povídali o toho s klukama, že jo, normálně. Já jsme vás drbali, že jo, samozřejmě. Ale viděl jsi někdy někoho jinýho? Jinou takovouhle dvojici, otec, syn si takhle podobnou? Ne. Ne, neexistuje. A nejenom podobnou, ale i to chování, že jo. Prostě. A to přes 18 let neviděl, že jo. Takže to jsou geny jak blázen, kamaráde. To je neskutečné. Já když jsem přišel poprvé, když mě dovolili, abych ho viděl, ta rodina jejich a tak,
jsem ho potkal ve Sedaci, ale Kuželka ho nějak sehnal. A ty vás jsem teď říkám, tyhle to jsem měl, když mi bylo 20. Bylo to opravdu šokující, no. A to viděl jsi ten plakát? Jo, viděl. No, ten plakát je dobrý nápad, jako. To byl dobrý nápad, ale vidíš, jak se podobáme. No, strašně právě, no. To je prostě jenom on má další fousy. My bychom se mohli prodat někomu, víš? Přesně. Pivu třeba. Ale to je dobrý nápad od ní vlastně, nebo nevím, či to je nápad, že mě to nenapadlo, tohleto, že mě to nenapadlo, no to či ten film o vás mohl být první, že? Ale vodní skvělý nápad, nebo vodní, nevím, punk film? To byl punk film. Punk film. To mě vlastně originální nápad byl jakési dámy, která to začala ve Slovenska, taková šikovná holka, ale oni potom nějak ji vytlačili. Aha. A punk a vzali to na sebe. Jo, no, tak ale hlavně to vzniklo. Ale vzniklo to a jako... dostali jsme prachy od filmový, co dávají na prachy. Na film. Já myslím, že ten film nikdy nezní. Hele, já byl tak to dělali nějak dlouho, jak dlouho? Dva roky? Nebo pět let, kamarád. Pět let, jo. A já se normálně nikdy, už ze začátku jsem věděl, že ten film nevznikne. Tak jsem byl velice cool, bádej, co rozumíš tomu? No a to je najednou, vole, fuck jo, pardon, najednou, vole, jdem na to. Tak jsem říkal, no, to už je pozdě. No ale namotali se tam jako dobrý lidi, Leica Gallery najednou, no. Jo. Tato supportovala Česká televize, nějaký holky dramaturgie, taky pěkný, dobrý holky. No a Andrea prostě se snažila to postavit, ne na fotce, což mě trochu mrzelo, protože já jsem fotka. Samozřejmě. No ale tak ty fotky jde asi dost na vztahu mezi mnou a mým synem. Což je dobrý nápad, ale. Dobrý nápad, je takový americký sádlo. No. No ale Schmolz, takže. Yes, ale kdo jiný dva takový nejsou, takže no vlastně ne, jo. My jsme originál. To je originál. Jsme originál a dneska mi volal Řevík a byl úplně jako in a, jo. A tak jsem jako řekl, tak, no, tak když, Honzo, slyšíš to, když se to líbí Řevíkovi, jo, tak to musí je dobrý. No to jo. To jo, a já se těším na to. Hele, řekni mi ty plány, teďka vlastně, jako, že jsi taky pár let neviděli teďka, že jo. A plánuješ? Se nezměnil, až to. Ještě žiješ v tom baráčku takovým? Jo. Zahrádka, všechno? Všechno, počkej. Stejná tam ženská nebo? Ano, furt zapodá stejný. Děti stejný. Hele, že to mě napadá, tvoříš teďka, chystáš nějaký, máš nějaký vize teďka nebo něco jako? Já vím, že co jsme chvíli, tak si učil tam, tu, tam, to, ta, toto. Nějaký kšeftík, tu, tam, toto, ale... Máš teď něco, co bys ještě nejde rád udělal, nebo v plánu, nebo nějak, jak tak to jako tohle to ta retro, jo, tam jsem se dost jako vyflusal. No to věřím, to je asi ta velká výstava. Protože tam je jako ten začátek i ten jako konec, ne konec, ale... Jasný. Jo, ale teď spíš nějaký kšefty jsou a ještě teda se to neodevřelo moc. Protože já fotím lidi, no a ty ještě já jako přes roušky to nechci jet, jo. No tak, ano. Ani oni ne. Tak tohle, no, ale jinak myslím, že se dostávám chuť se zakousnout fotograficky, jo. Do světa. Ano. A ty jsi řekl, já fotím lidi, a což je jasný, fotím, že v různých situacích, jak v těch dramatických různých válkách, tak jo, ale i třeba, že jo, to byly taky pravděpodobně tenkrát, jak jsi se k tomu dostal přes časopisy nějaký, co dostal zakázky na ty různý Jeany Reno a podobně. Celebrity, který máš. Hele, co bylo z tvojich, jakoby, když se to mě to, ty lidi mě napadly, co bylo z tvojich, když my přeskočíme na chvilku jenom k těm celebritám, kdo tě bavil? Všichni. Jo? To je ty, co nechtěli mě fotil, to byly dva, jo. Takový Saladoni, já nevím, už si nepamatuji, jak jmenuji. Ty řekli, ne, to nechcem. Báli se mě, jo. Protože jsem byl takový gritty, že jo, trošku ostrý. Jinak Jean mě miloval, jo. Prostě ten, to jsem se nemohl zbavit. To pět hodin, to je Jeanem, třeba. Sandený, jo. Jean už nemůže, už se přefocuje. Tomu to mi se to hrozně líbí. Možná, že mnou chutnali moje doutníky, které jsem přivez.
Arturo Fuentes, znaš? No, jistě. A vy jste to fotili v Saint-Denis, no? V Saint-Denis, jo. Já jsem měl, letěl dva dny předtím, abych scout locations. Jasný. A hledal jsem rozbouranou Paříž, ale Paříž byla tak uklizená, že jsem mu zoufal, protože že on byl v tom filmu Godzilla, no, jasně. Jo, tak proto se uvolnil, jako mám nafotit. No a pak se našel Saint-Denis, kde se stavil ten stadion, no, fotbalový. To bylo tou dobu. Jo, to byl pěkně rozbouraný. Jsem říkal, že... tak jsem ho potkal, on se snažil ujet, ten měl, tak rychle, po té Paříži, co měl Meďáku, či ne. Ty mám tam, já za ním teda, jako rozumím, jsem se održel jako klíše, tak jsem žil těch v Paříži rychle nejel. No tak to věřím. Abych ho nestratil. To věřím. Protože předtím jsem měl, že ho selfon. No, já se pamatuju, když jezdil po Paříži v takovém tom červeném autíčku, v nějakém tom, ježišmarja, růžovým panterovi pokračování, no ale to nic, to už bylo hodně let později zase. No. Skvělý herec, úžasný. To výborný. Jako, no. A dobrý jako člověk. No, ale ty jsi měl i další celebrity jako... Bob Dylan, to byl jim. No. Pak jsem s Bertolucciem, Bernardem jsem pracoval 10 let dokonce. A Priscilla Presley. Jo, tak to jsem ani nevěděl, že jsi ji fotil. Jako. No, ta jediná mě vytkla, že se jí prodloužil nos. Ona měla, že se udělal nos, že? Jo. Ženský. A ženská říká, Antonína, jako dobrý fotky, ale ten nos, ty jsi se prodloužil. Kolik by to stálo zkrátit? Já docela prdel. Tak jsem koupil kafe. To je dobrý. Hele, a samozřejmě všichni to znají a všichni vědí o tom tý tvorbě, ale když teda přeskočíme k tomu gro tvý práce, to je ten dokument lehce až crazy destrukčních oblastech, nevím, jak to nazvat. Mně si říkal párkrát o takových situacích všelijakých, ale možná lidi to tak jako tušejí, vědí, ale určitě možná bys mohl říct nějakou z těch, co ti zůstalo v srdci, to, že spousta těch fotografů je potřeba říct, lidi asi vědí taky, to nepřežilo, že jo, tu práci, kterou si dělal taky ty, že jo, celý život de facto. No, a to znamená, máš nějaký, co bys řekl, jako spíš lidem než mě, zážitek? Zážitku je moc, hodně. Moje žena říká, že můj strážný anděl je už hrozně unavený. Ale já měl 20 let nightmares, chudák musel v ní spát. Asi ji nepamatuju, ale byl jsem dost nebezpečný v těch snech. Takže se to odrazilo určitě, to jako, když protože střílej a teď se musíš někde schovat, umít se schovat, prostě přežít. Je to vlastně umění, no, je to takový umění. Jo. No a Michal vlastně říkal někde v tom rozhovoru pro CNN, co dělal, pro promotera, že on ti vlastně, to jsem jako věděl, že ti dělal, asi jsem dál nevěděl jsem, to mě neřekl nikdy, ani ty jsi mi to, ani on mi to řekl, co to jako obnáší. Jsme byli v tom spolu, v té krajina, když Chorvati napadli Srby a vytlačili je z krajiny, že? A to mohlo být taky ostrý, že? Tam byli všichni schovaní v těch lesích, ale byl perfektně vyzbrojený tentokrát. Já jsem tam ještě fotil teda s Chorvatama, protože Srbové nás nechtěli, že? Protože jsme byli na západní straně. Jo. Tak ty jenom tačili Rusy. Tam nějaký fréz Ogoňok tam královal tenkrát, ten byl docela dobrý. Ale to byly pěkný šílenci, ty Chorvati. A to byl rok, tohle to byl rok? 90 něco. To bylo to někdy tak pět končilo, ne? To muselo být začátek 93, myslím to. Tam řádili tyhle ty ustašovci. No a ten se zajíbal. Já jsem tam fotil výměnu zajaců, která šla úplně do peče, která se tam zroutila. Přivezli se tam nějaký muslim. Přijel frajer s kufříkem, chtěli vykoupit. Jednomu krvácel vřet. Jo. Tak já měl nějakou medicínu, tak jsem to dal. Tím se to úplně posral. Tam jsem si uvědomil, že se nemůžeš měšovat do ničeho. Jenom tvoje úkol je teda jako
fotit a napřít nějaký svědectví. A proč se nemůže, čím jsi to poslal? Možná, že jsem udal tu medicínu. A co se stalo potom? Oni se hrozně nasrali na ně. Jo? Jo, ty Srbové. A odvezli je pryč. Že okolo nás, to bylo na Highway of Unity, jo. Okolo nás v Prameny dělostřelba, Osiak. No. Válčilo se mezi Srbama a Chorvatama. No. A my tam stojíme, kde bylo prostřed v rozstřílený gas station. Jo. Když jsem si jako chtěl, já jsem pracoval s majorem Drákulou, který byl jako Chorvat, který byl považován za válečného zločince Srbama. Tak mu říkám, už nevím, jak se jmenoval. A já jsem říkal, majore Drákulo, já musím jít močet. Říkám, tak to je prostě, no. Tak ale tam je ta gas station. Tak tam jsem, tam ti zavedu a vyskřeji se. No tak mě tam odvedl, že jo, to tam všude krev zaschlá, rozstřílený. A já tam takhle čůrám, jenom slyším ta-ta-ta-ta-ta-ta, jo. Když se otočím, máme jeho Drákula, tam střílí spomyšlený Kalašnikov a zve, já jsem tady zastřelil 13 Srbů. Říkal, to je on, snad se uklidní, jo. Tak jsem se vymlčil a šli jsme zpátky. No. Takovýhle příběh. Zajímavé taky. Takovýhle příběh, tak, no, tak to hodně. No to jako, ano. Lidi se šílejí v té válce. To šílejí, viď? Hmm. No, člověče, a co ale, a co ten svět dnešní, když tam on se tak různě mění, že? Jako, má tendence, jak ty to vnímáš? Myslíš, no já nejseš, nikdo nejsme nějaký vizionář, ten, jak se jmenuje, ty, co vidějí do budoucnosti, že jo, to nikdo nejsme. Kassandra. Třeba. Ale jak to vnímáš, je to, těch rizik je docela jakoby dost všude možně, že jo? Mm-hmm. Co myslíš? Máš na to nějaký názor, jak to bude? Jak to bude, nevím, jo. Ale jaký to je, to prostě, je to, jsou skupiny, že jo, levičáci, pravičáci, perou se, social sítě, sociální sítě, na tom spolu různý vole vitrioly, rozumíš, hate. Společnost je bohužel rozvrácená. A ani to není boj o přežití, protože jsme se měli dobře, jo, až do nedávna teda. A jak to bude v budoucnu, nevím, ale měli by se lidi zase vrátit k nějaký tý, jak se mu říká angličtině, peaceful coexistence. Mm. Protože teďka se všichni hodně sedou do sebe. Mm. Přesně teda, ano, naprosto jsem volal se. A já říkám, měli bychom mít jako respekt tomu, že někdo něco vidí jinak, že jo? No, jasně, to je demokratické. Každý má jako svůj názor a let it be, když nereprezentuje celou, jako celý segment společnosti a říká, že oni si tohle myslí, protože každý si myslí, co. No. Jako, říká sonda, který objel takovýchhle konfliktů, kterých mi ani nemáme zdání, opravdu hodně, že jo. Takže my je nechcem v nich tady žít dál. My chceme žít v nějaký plus minus pohodě. Tak no, nechceme být gubernér. No, to ne, to ne, to nechcem. I když se tak někdy cítím. Jo, ale a ty, jak seš dlouho vlastně z New Yorku tady, no, už to bude nějaký 10 let, vej? No. Před 10 lety mě jsem přivezla manželka, která je Češka. No. A mě se tady líbí. No. Zatím dobrý, no, jak to bude dál, nevím, ale tam snad to bude OK. Já jsem vzpomínal vlastně v létě, jsem na té Americe to nějaký jinké. No, taky to je specifické. Mimochodem, já nevím, jestli to můžu zmínit, ale vlastně takový ty extrémy určitýho, sice tam nejde o střílení, ale že jo, mýtu, že jo, jako já nechci to rozpitovat, ale nechceš. Já taky říkám, já jsem mýtu, jak já budu volat mýtu. No právě, ty jsi si tím prošel. Taká ženská myšlává na prdel, musím dělat mýtu. No já bych to upřesně, ne. Já jsem proti násilí, proti ženám. Samozřejmě. Já jsem žádný, ale násilí nikomu. No to víme, to víme. Jo, jedna si to vymyslela dokonce. To nevím proč. A jedním jsem před 30 lety
řekl nějakou blbost, jo, no. Takže ty vole. Já jako ano, já prosím pěkně, to on znám a vím, jak o něm i ženský přemýšlej, přesně jako napsala paní Židerka, je to prostě drak, je to lev prostě ve kryji, je vpuštěný a naopak, pokud já jsem ho měl vždycky možnost poznat, tak prostě vždycky naopak ty ženský ho chtěli a on si z toho dělal srandu, že? A právě proto ho chtěli jít. Že? Takže jako nějaký nesmysl o tom, že... Ale to nebyla taková vendeta od ženské, který byli v 7, ty mým bývalý agentur. No a oni tě teda, jako to je agentura, kterou ty si zakládal, ano, vlastně, ano. Jako který tě vyšplouhli, což je taky špatně právě. No oni se, oni jim šlo o ně, no. Protože ona šla jako na ně, že? Přeze mě. Hmm. Takže já nevím. A tomuhle by se nemělo vystupovat. Ono potom to má zase ten... No tak to vystoupili oni, že? No právě. Já jsem stejně chtěl vystoupit, ale tohle to uspíšilo. No jasný. A teď jsem ze 400 asa. Kluci a holky, který mě mají rádi, tak jsem spokojený. Neskvělý, tak to je dobře. Tak to má, ale tak to má být prostě. Jasně. Věci jsou, jak mají být. A ještě mi tomu řekni... Se na mě ještě za země postavili. Jo. Jako při to me to shit, jo. Jasně. Tak tyhle ta organizace 400 asa, Dobrovský, Jungerová, co cudlí, jako to dobrý kluci, kteří dělají dobrý fotky a holky, tak to jsem byl docela šťastný. Tak to rád slyším, fakt. Že jsem hodně na tebe myslel tou dobou zrovna. Jako. No nebylo to lehký, no. Jo, to byla taková křivda. Jo. Ale když, hlavně kvůli tomu, že jedna ta babka z Anglie si to vymyslela úplně všechno. Kdyby si ji potkal, tak by si na to prdel nešák. Jo. Právě. Ale si to udělala porno návod. To je pomalu. No, ano. Už nebudu jasný. Už nebudu dávo. Je mi to jasný. Ale ještě mi řekni Tondo, jednou bych to tak nějak uzavřel, ten náš rozhovor tady, když taky, nepřipravoval jsem se nějak jenom, jak jsem se měl, jak jsem si říkal, o čem se budeme povídat, a padlo mě, tak, že vlastně to vy jste každý samozřejmě jiný, příště úplně stejný, tak v té tvorbě každý je jiný, že? Jak s Michalem, ale co, ty bys byl pro, nebo nebyl pro, přemýšlet o tom, udělat třeba, i když to je hodně jiný, já vím, ale udělat třeba nějaký jakoby srovnání formou jakoby výstavy? Je to blbost? Je to blbý nápad, dobrý nápad, jaký je to nápad? To jako... dobrý nápad. Jo? Jsem dobře, jako na podzim třeba, že někdy. No, bys to mohli mít, teďka na podzim už to nedáme teď, ale třeba jsme šňáře. No. Ještě budeš na život, tak jo. Víš, jo. Tak na to začneme pracovat, ne? No, ale to jsou takové ty... Teď se Michala, že dneska uvidíš. No se ho zeptám, no. Tak to jsou ty online, tak, online věci, jak takhle, takhle to mám říkat. No jsem. Tak se na to plásne. Hej, je to na kameře. Ne, tak díky. Díky moc vám všem, díky tomu za rozhovor.